Ahoj přátelé, vítám vás u druhého videa ze série naučných videí o funkci kanalizace. V tomto videu se budeme zabývat odlehčovacími komorami, jejich funkcí a také se podíváme stručně na to, jak by takové odlehčovací komory měly být navrženy, aby správně plnily svou funkci. Nejprve si pojďme ještě jednou připomenout, že odlehčovací komora je zařízení, respektive objekt, většinou k nalezení na jednotné neboli kombinované stokové síti. Funkce odlehčovacích komor je zabránění přetížení kanalizace a následně i čistírny odpadních vod při významné srážkové události nebo jiných mimořádných průtocích a nemusí se díky něm budovat stále větší a větší stoka. V minulém videu jsme si vysvětlili, že odlehčovací komora je na jednotné kanalizaci nenahraditelným zařízením. Ale protože do recipientu, tedy většinou do přírody, vypouští naředěné odpadní splaškové vody, je zásadní její správné navržení. Hlavní podmínky, které odlehčovací komora musí splňovat, jsou správné ředění odpadních vod při odlehčení, dále odlehčení až od určitého průtoku a intenzity deště a co nejmenší počet přepadů za rok. Regulace průtoku dál na čistírnu odpadních vod a podle místních podmínek také retence a podobně. Výhodou je schopnost zachytávat nebo dál na čistírnu odpadních vod odvádět větší, tuhé, plovoucí či neplovoucí nečistoty a samočistící schopnost. K tomu se vrátíme za chvilku. Návrh odlehčovací komory závisí na mnoha kritériích a až na dnes už přísněji regulovaný ředící poměr odlehčených vod se tyto velmi liší v závislosti na místních podmínkách. Jednou z nich je velikost a charakter odbavované plochy. Složitými výpočty se zjišťuje, kolik vody přiteče do komory při deštích různé intenzity a kdy dojde k odlehčení. Pokud je povodí v kopci, bude se také přítok do komory chovat jinak, než pokud jde o povodí s minimálními sklony. Pokud porovnáme tyto dva typy stejně velkého povodí při několikaminutovém silném dešti, tak z povodí o velkých sklonech může nárazově během chvilky dorazit velké množství vody v podobě přívalové vlny, na kterou musí být odlehčovací komora uspůsobena. Odlehčení při běžné odlehčovací komoře s bočním přelivem je v takovém případě prakticky nevyhnutelné. Z povodí s minimálními sklony bude naopak voda dotékat velmi dlouho a pomalu, a pokud je odlehčovací komora správně uspůsobena, po sice silném, ale jen velmi krátkém dešti ani nemusí odlehčit. Toho lze dosáhnout, pokud se například hladina vzduje před škrticí tratí, a ještě před dosažením úrovně přelivné hrany využije maximum profilu příchozí stoky. Nyní tak hovoříme o trubní retenci před odlehčovací komorou. Bohužel sebou tento typ retence přímo ve stoce přináší nevýhody. Tok se přitom téměř zastaví a postupem času se na dně stoky začne tvořit těžká vrstva usazenin. Pakliže podobné funkce s retencí chceme dosáhnout i u odlehčovací komory s přítokem a povodím ve velkém sklonu, musíme už zvolit jiný typ. Nejlepší je v takovém případě vírový separátor. Při této příležitosti vás rád odkážu na video o typech odlehčovacích komor. Kdo jste jej neviděli a chcete se přiučit ještě víc, doporučuji zhlédnout. Odlehčovací komora jakéhokoliv typu by tedy neměla být navržena tak, aby vznikala mrtvá místa, kde se vodní tok zastavuje nebo různě otáčí a nechává na dně nečistoty. Jinými slovy, měla by takovým jevům předcházet, tedy mít samočistící schopnost, využívat proto proudů vody a mít co nejméně náročný hydrodynamický tvar pro její jednoduchý průtok tímto klíčovým místem. S tím úzce souvisí, že část stoky v odlehčovací komoře by měla být alespoň minimálně ve větším sklonu. Odlehčovací komory pouští dál směrem na čistírnu odpadních vod jen omezené množství vody buď škrticí tratí, která má menší průměr než přítok, anebo stokou stejně velkou jako přítok, přičemž ale logicky musí být přelivná hrana níže, než je vrchol profilu odtoku. Pro přepad do recipientu může odlehčovací komora využít buď hladinu vody a nebo její rychlost. Většina typů využívá vzduté hladiny, ale některé, jako například štěrbinová nebo dnes už nebudovaná žabí tlama, využívají rychlosti vody, kdy se přepadající paprsek protáhne do odlehčovací stoky v ose přítoku. Kombinaci vzduté hladiny i rychlosti v přítoku využívá například odlehčovací komora typu s kolmým přelivem.
Výběr odlehčovací komory pro danou stoku také závisí na očekávaném ředícím poměru a odhadovaném množství přitékajících nečistot při dešti. Dnes je trendem instalace česlí na přelivnou hranu. Ty se ale při dešti mohou velmi rychle zanést a přestat plnit svou funkci. Proto se doplňují o samočistící mechanismus, složený z přepadající vodou poháněných mlýnků, roztáčejících čistících hřebeny. Ty z česlí nepřetržitě zhrabávají zachycené nečistoty zpět do stoky. Zařízení jsou zatím ale celkem poruchová a možná dlouhodobě i horší na údržbu než klasické česle. Odlehčovací komora by tak měla být co nejjednodušší na údržbu. I když se to tak nemusí zdát, i ředící poměr a odhadovaný počet přepadů ročně se může zvolit hlavně dle vodnatosti recipientu. V řece s velkým průtokem přes celý rok nadělají desítky starých odlehčovacích komor při bouřce menší paseku než jedna nová na potůčku s minimálním průtokem přes léto. Pokud jde o odlehčovací komoru na páteřní kmenové stoce, většinou využívá většího odtoku, tedy škrtící trati, a preferuje tak odvod vody na čistírnu. Odlehčovací komory jsou celkově četnější na přítocích do kmenových stok, které už odvádějí jen koncentrované odpadní vody s co nejmenší nutností odlehčení, pakliže jsou správně navrženy. Velké množství odlehčovacích komor má také vybavení na měnění výšky přelivné hrany a u starších typů můžeme najít celé výpusti v přelivných hranách za běžného stavu přehrazených. I těmi se dá regulovat odlehčený průtok nebo v případě nutnosti úplně vypnout stoku pod komorou a vypouštět tudy veškerý průtok do recipientu. Děje se tak ale jen při mimořádných stavech. Z hlediska ekonomiky je prvotní návrh odlehčovací komory zásadní, a to hlavně z toho důvodu, že pokud komora přestane časem kapacitně dostačovat, zpravidla se musí celý systém postavit znovu dle nových požadavků na kapacitu. Proto je dobré zejména u starých odlehčovacích komor s velkými běžnými průtoky, kdy se počítá v následujících letech s jejími navýšeními, opatřit odtok šoupětem, jehož manipulací lze přímo měnit ředící poměr na přepadu a také regulovat průtok dál na čistírnu odpadních vod. Pro mimořádné stavy, například rekonstrukce, je pak úplně nejlepší mít v záloze obtok komory skrze rozdělovací komoru nad ní, pokud to dovoluje kapacita stoky pod ní. Samozřejmostí je pak volba typu odlehčovací komory podle ceny realizace díla. Uměním je zkombinovat co nejvýhodnější a nejfunkčnější typ odlehčovací komory za co nejnižší cenu. Zda byla volba odlehčovací komory správná, ale ukáže většinou až čas a počet naštvaných občanů, že řeka smrdí za rok. To bylo krátké shrnutí, jak a podle čeho by se v základě měly volit odlehčovací komory na jednotné kanalizaci. Teď už znáte důvody, proč staré odlehčovací komory ve vašem městě nemusí vyhovovat a proč je celá problematika tak složitá. Na mnoha frekventovaných místech není možné najednou změnit funkci takto klíčového místa na kanalizaci, protože by kvůli tomu mohly přestat dostačovat kapacity stok nad a pod komorou a celá oblast by se musela rozkopat ještě jednou. Proto po přeložce stok a výstavbě nové odlehčovací komory například na Tomkově náměstí v Brně zůstal ředící poměr takřka stejný. Jen se zvětšily stoky a vznikla částečná trubní retence, zabraňující odlehčení po krátkém dešti. Opakem je například odlehčovací komora maďarská v Praze, kde se složitým návrhem vyřešil problém s často odlehčující dravou kmenovou stokou C a odlehčovací komora vyhovuje dnešním i budoucím kritériím. V tomto případě ale byla možnost rapidně zvětšit průtok na škrtící trati, což je jinak většinou problém. Voda si prostě vždy svou cestu najde a my jí můžeme stavbu maximálně přizpůsobit. Existuje ale jeden trik, jak úplně vynechat problematiku řešení nových odlehčovacích komor a přesto i u staré a nevyhovující stokové sítě výrazně zmenšit znečištění odlehčenými vodami, a nejen těmi. Na to se podíváme v dalším videu ze série. Děkuji za sledování.